Připomeňme si, jak plynulo 89 let života pana Františka Tesaře. Narodil se 1. března 1933 v menší zemědělské obci Ostřešany poblíž Pardubic. Tatínek po celý život nacházel práci jako dělník v Pardubicích, maminka pracovala jako zemědělská dělnice u ostřešanských sedláků. V rodině se postupně narodilo 5 kluků. František často vzpomínal, jak v početné rodině musel každý mamince od útlého věku pomáhat. A každý i věděl, kolik jídla si z plného kastrolu může nabrat, aby bylo pro všechny. 1. září 1939 nastoupil v Ostřešanech do obecné školy, jak později vždy dodával, den, kdy začala druhá světová válka. Za protektorátu Čechy a Morava postoupil do hlavní chlapecké, potom měšťanské školy v Pardubicích. Středoškolské vzdělání získal v Pardubicích na vyšší hospodářské škole v letech 1948 až 52. Do prvního zaměstnání byl vyslán, jak se tehdy říkalo, pomocí budovat Ostravu. V tamních luxových závodech brzy z plánovače povýšil na tajemníka podnikového ředitele. Na Ostravu vzpomínal jako na školu života. Na dvouletou vojenskou základní službu v tomto období též nevzpomínal ve svém. V Ostravě získal svolení k dálkovému studiu ruského a českého jazyka na Univerzitě v Olomouci. Po třech letech se mu podařilo našetřit potřebnou peněžní částku a získat i finanční podporu svých bratrů na to, aby se mohl v roce 1960 rozloučit s Ostravou a poslední 2 roky studia dokončit řádným denním studiem na Vysoké škole ruského jazyka a literatury v Praze. Tak se stal v roce 1962 učitelem ruštiny a češtiny na středních školách. Na první učitelské místo nastoupil na umístěnku ve svých 29 letech ve městě, které do té doby vůbec neznal. Šlo o Rychnov nad Kněžnou a tehdejší střední všeobecně vzdělávací školu. Dokonce své učitelské kariéry již město ani školu, byť s názvem gymnázia, neopustil. Ve škole působil od roku 1962 do roku 1993, tedy 31 let. Dálkovým studiem si ještě v Těsnopisném ústavu v Praze doplnil učitelskou aprobaci o předmět základy administrativy. Do školy chodil rád, se svými žáky se snažil dobře vycházet, stejně tak i s kolegy. Často byl bývalými studenty zván na jejich absolventská setkání. Pozvání neodmítal, vážil si a pečlivě se na setkání připravoval. Našel si příslušné seznamy tříd a snažil se vybavit si tváře maturantů, třeba pomocí maturitních tabel či jiných fotografií. A napsal si řeč. Vše prováděl se stejnou pečlivostí, jako by se připravoval na další vyučovací hodinu. O práci učitele a osobních zájmech sám říkal. Práce mě baví, mám ji rád. Moje osobní zájmy se kryjí s povoláním, které jsem si zvolil. Čtu ruskou literaturu, studuji reálie, poslouchám operní a operetní melodie, lidové i populární písně. Rád cestuji. V Rychnově nad Kněžnou si František Tesař vytvořil rodinné zázemí. S manželkou Rychnovačkou začínali skromně v malém kabinetě gymnaziální budovy. Po třech letech se už 2 dcerami stěhovali do bytu v družstevním domě. Rodina si užívala společné chvíle, procházky, výlety do okolí, prázdninové poznávací pobyty po celé Československé republice a od školního věku dcer pobyty v zahraničí. Podické hory zůstaly oblíbeností na prvním místě. Společný sběr bylin, šípků, lyžařské túry a obyčejných lyží, přečítání českých knih v zimním období, doma v obýváku, společné návštěvy kulturních pořadů. Po odchodu dcer z domova byl František Tesař obohacen o 4 dnes již dospělá vnoučata a 1 malé pravnouče.
Poslední dva roky se František Tesař přestal procházet po městě a pohyboval se jen na dohled svého bydliště, od lavičky k lavičce. Letošní zimu ještě chodil po bytě, ale poslední měsíc již jen posedával a polehával. Životní síla jej opouštěla. Rodina mu splnila poslední přání, zemřít doma. Byl 28. duben, 7 hodin ráno. Životní dráha Františka Tesaře se uzavřela.